Tohle je vážně kancel Jelineka? Páchne to tady jako ve sklepě. Jestli máme napsat epizodu, musíme to udělat přesně jako oni. A tady vymýšlejí všechny příběhy pro náš seriál. Jak dokázali napsat tolik dílů o jídle na místě, kde tě na všechno přejde chuť? Momentík, když jsme teď u Michaela, kde sedí Aaron? Ta špína. K čertu s ní! Musíme vymyslet příběh o tom, jak píšou tu 200. epizodu! Měla bych nápad. Všechno začíná za temné a bouřlivé noci. Blesky a hromy. Michael a Aaron sedí u svého stolu a potom... napíší příběh. Já ti nevím, Star. Beastie má recht. K dobrýmu příběhu potřebujeme víc flatulence. On ranch den. Vchází Michael a Aaron, břicha plná plynu. Od zeleniny, co snědli.